Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního videa a pojďme se s makléřem Pátra Finance Palem Okošem podívat na aktuální situaci na trzích. Dobrý den. Tak co se děje nového na trzích, jak bys to shrnul v kostce? Tak děje se toho docela dost, po tom, co vlastně to září bylo takové víceméně ospalé a spíš ve směru směrem dolů, tak v říjnu se začaly trhy trošku více hýbat. Na začátku října jsme viděli celkem silný pokus o odraz, ten se ale nakonec nepovedl a došli jsme na nějaká nová lokální minima, avšak teďka v posledních dnech se opět trhy nadechujou a opět se pokouší nějak vymanit teďka z toho klesajícího trendu a zdá se, že tentokrát by mohli už i najít nějakou větší podporu a sílu k tomu skutečně prorazit. Je něco, co aktuálně sleduješ? Určitě, tak v danou chvíli samozřejmě jsou to z pohledu toho fundamentu, samozřejmě Fed, který vlastně tenhle týden zasedal a řekněme, už nebyl a možná nezněl tak odhodlaně, co se týče jeho restriktivní měnové politiky. Už vydali i varování, že ta jejich restriktivní politika bude mít dopad na ekonomiku a je vidět, že sami už začínají řešit potenciální dopady takhle vysokých sazeb. A trh si to vlastně vyložil tak, že ty sazby jsou skutečně již na vrcholu a mohl by se blížit, zase přiblížit ten den, kdy se dočkáme kýženého snižování sazeb. V danou chvíli je to nastaveno, ty očekávání jsou nastaveny někde zhruba v polovině roku, jo, kdyby k tomu mohlo dojít, nějakému prvnímu snížení. Další věc, teďka hodně aktuální, před chvilkou vyšly čísla z amerického trhu práce a přiznám se, že vyšly přesně tak, jak jsme si představovali, abychom je asi sami bychom si asi takhle nějak nalajnovali. Sice vyšli trošku hůř, o něco horší, než byl ten analytický konsenzus, což je ideální právě z pohledu toho, co by mohl nebo nemohl dělat Fed, když vlastně zpomalující trh práce by už neměl nutit ten Fed k nějakým právě dalším restriktivním krokům. Další věc, co sleduju, pak už jsou spíše takové technické věci, a tam v danou chvíli je především Nasdaq, jak jsem zmiňoval, odráží se od nějakých lokálních minim. Dnes to vypadá již na pátý růst v řadě, aktuálně se právě bojuje někde kolem úrovně 15 000 bodů a domnívám se, že se dokážeme podívat lehce přesto a vlastně při nakreslení určitého stropu nebo toho klesajícího kanálu, ve kterým teďka jsme poslední 3 měsíce, tak bychom mohli narážet na jeho vrchol právě kolem té úrovni 15 100. A tam ale si myslím, že pokud tam může být nějaká kratší zastávka, přece jenom po 5 dnech růstu trhu může trošku dojít dech, ale domnívám se, že potom po proražení a nějakým rozhodnějším proražení této úrovně může skutečně nastat ten můj nějaký základní scénář, ve kterým počítám, že trhy by do konce roku měly atakovat nějaký letošní maxima. Uh-huh. Sázíš třeba i na nějaké ETF, na Nasdaq třeba? Je to možnost? Přiznám se, že ne. Hraju spíše v danou chvíli jednotlivý jména, jednotlivý tituly a tam se na to zase dívám technicky a sice dívám se na ty nejsilnější akcie v těch nejsilnějších sektorech, což v danou chvíli jsou právě technologie a konkrétně jsou to třeba výrobci čipů, cokoliv, co je navázáno na to, no AI takzvanou, na umělou inteligenci, všechno s tím spojené, vlastně akcie, ať už to třeba Nvidia, Microsoft, obzvláště třeba ten Microsoft, při pohledu na techniku, jak vypadá ten graf, tak vlastně během října, kdy Nasdaq trhy vytvářely nějaká nová lokální minima, tak Microsoft nic takového už vlastně neukazoval, naopak už měl pomalu rostoucí tendenci. Ve chvíli ten trh se rozběhne nahoru, tak věřím, že právě tyhle ty tituly, které se držely a byly silné i v těch slabších dobách a v dobách poklesu, tak budou právě silné a budou právě mnohem silnější než třeba ten zbytek toho trhu. Spíše bych právě sázal teda na tyhle ty lídry, než na ty popadané akcie, kterým se nedařilo, řekněme, ani během té rally, natož pak teďka, když ty trhy šly dolů, a určitě bych nesázal na to, že se nějak dokážou rychle zotavit jenom díky nějaké lepší náladě. Držel bych se těch lídrů. Tak to je skvělý tip. A měl bys i nějaký tip na pražské burze?
Na pražské burze, tak tam sledujeme teďka v plném proudu výsledkovou sezonu. Ještě nám tam chybí vlastně z těch top akcí vlastně během příštího týdne ČEZ. Jinak máme za sebou už banky. Ty de facto nijak moc nepřekvapily, moc se nevyklonily, neodklonily od těch analytických konsenzů a očekávání. Ukázaly nicméně velice silná čísla. Asi nejlepší byla v tomto ohledu Moneta, i když velice silná dobrá byla i Erste Bank. Dneska Komerční banka malinko lehce zaostala, ale ani to bych jako neviděl jako nějaký problém zásadnější, spíš bych to hodnotil neutrálně. Je to vidět i na těch cenách, které se teďka trošku po delší době zase rozhýbaly právě u těch bank. Moneta dokonce na nějaký 1,5 roční maximum jde přes 90 korun. Tam totiž to vypadá na opět velice štědrou a potenciál velice štědré dividendy za letošní rok, to znamená v příštím roce, která tady by mohla jít přes 8 korun. Takže zdá se, že to teďka láká investory. A takže určitě jakoby asi ten bankovní sektor je to, kde teďka v té pražské burze bych hledal to štěstí takzvaně. Co se týče ČEZu, tak tam přece jenom jsem trošku obezřetný, ačkoliv z toho fundamentálního pohledu toho ČEZu věci vypadají dobře i nadále, tak přece jenom je tam pořád nad ním visí nějaké politické hrozba politického rizika a nějaké nejistoty. A úplně se mi do toho kolem ty tisícovky teďka pouštět tuhle tu chvíli nechce. Ještě jsme vynechali Evropu. Máš nějaký tip i pro Evropu? V té Evropě se přiznám, tolik teďka toho, tolik toho nevidím. Tam, pokud se do něčeho teďka pouštíme, tak jsou to spíše dlouhodobější hodnotové věci se zajímavou dividendou. Byl tam třeba hluboký propad u akcí Sanofi, jako držák dividendový. Takže pořád vypadají, myslím, celkem zajímavé třeba některé evropské banky, Unicredit, BNP, které měly, obzvláště teda ten Unicredit měl skvělé výsledky, rok co rok teďka vlastně překonává očekávání, skvělá dividenda, odkupy vlastních akcí, jo, takže asi i v tomto sektoru, řekněme, dost takovém dividendovém bych v té Evropě spíš hledal štěstí. Pokud bych chtěl hledat ten růst, tak bych se opravdu obracel spíše na ty americké trhy. Zvláště s tou vyhlídkou toho Fedu, který by mohl být konečně příznivější pro nás investory. Doufejme. Tak moc krát děkuji za rozhovor. Děkuju. A vám diváci děkuji za pozornost a přeji hezký den. Naschledanou.